ale na počet hodin. Jo, asi ne. To je. Tak nebylo to. Co ten se o to stará? Až pojedeme s vodou, Pozor. vodou od škrobárny, tak máme zavolat náhodovi. Tak až budeme v tom, Až budeme v tom, tak mi se ozveme. tak to prozvoníš náhodu. Tak za to šutky zde. Pojďte na něj hyjeny hned. Ať se bavu na ty vole. Pojď tu. Už se ti moc nepovedlo. To je potřeba zvednout tu trubici, vole, co tam leží. Chlapec to nezná asi. No, to To znám, vole, blbý neumře, vole. Ty první.